Ahoj, vítejte u dalšího dílu. Hrajeme Dungeon of the Endless. Ahoj. A zatím jsme přežili. Zatím jsme přežili. No, ale nemáme skoro žádný zásoby, jako když se na to mrkneš. No jo, no. Jídlo je na nule, skoro. Průmysl trochu je, tak jedem. A vydáme. Aspoň máme dobrou místnost. Pěknou. Dobrý vydělal nám dokonce na další, tak rychle stavíme něco. Průmysl. Asi, nebo jídlo možná? Já nevím, něco postavím, začátek není tak nebezpečný, no ale rozhodně průmyslové jídlo budeme potřebovat. Ale co tohle? Asi posledně vynálezli. No, aspoň vynálezy nám minulý kola docela šly. Musíme otevřít tu nahoru, ne? Ať vidíme, co tam je. Tak jo, no, máme případně na její rozsvícení. Ach jo. Levovitá. Aspoň pět, no, aspoň že to. Tak musíme. Teďko musíme dole asi jet. Můžeš nechat jednoho upravovat, respektive vylepšovat modu. Odbírá jenom to jedno. Můžeš vybrat. No, kam běž. Tak jenom to. Dobrý, aspoň tak. No, co to je za úřině z půru? Měli jsme ji tam vůbec, než? 28. No, co se dá dělat? Musím otevřít další. Počkej, to můžeš nahoře vypnout, tady to zapnout a postavit to jídlo. Musíš teda teď nahoře to hlídat. Ve dvěma to hlídej nahoře. Nekrumcaj se tady. Ve dvěma hlídej nahoře a z jednou tady otevři. No. Aspoň je tam slot, no. A můžeme rozsvítit. Nic. Nevinnýho. A je to napájený. Ono taky dál, tak můžeš rozsvítit nahoře. Dobrý. Tak tam to tam postavíme. No ještě to jídlo asi, no. Nebo já nevím, jestli průmysl, taky ho moc nemáme. Tak radši ten průmysl. No, jdem dál do hleva. Tam ty dva nechám nahoře? No, to zvládne, to je jedna úloha z jedné místnosti, je prostě do hleva jsem říkal. Tady krystal. Ale když se to rozsvítí, to dělá. To je docela dobrý, aspoň. Tak otevři dál. Tak je dobrý. No, aspoň nám teď chodí peníze a teď trochu vědy. Na rozsvícení nemáme, tak něco asi zase nahoře zhasní, no. Musíme si vypůjčovat a stavět co nejvíc, co to jde. No, takže... Teď to jídlo, ne? Asi jo, no. A jedem doleva, furt. Dle rozkazu. Zas tohle to. Tak to riskni, no. Třeba nám to teďko vyjde. Dobrý, rychle to. Tak to je ideální, můžeme... Tohle to je dobrá místa toho bronu mi přijde. To je tam hodně malých slotů. Je 6 dokonce. Počkej, dáme tam něco velkýho nejdřív. Tak tam dej vědu, no. Nemáme vůbec žádnou, ještě trochu výzkumu nepotřebovat. Zatím nemusíme ani obranu budovat, ještě máme dost energie. Tam to rozsvítí a se všema můžeš nakousat sem. Tak když to rozsvítíme, zase budeme potřebovat energie a je tam ještě nechám. No, dobře, no. Už to zvládne sama, aby si ji musela léčit. No. Východ. Nemáme rozsvícení. Zase vlastně, no. Dá se do východu. Říkala jsem to. Dá se do východu toho. Postavit modu asi ne, co? Dá. Jo, tak to tam jde, no. Asi to jde, to je jedno, nejde to. Není bohužel. Tak někde. Tak roz... No, takhle to ne, no tady někde odevři. Já jdem dolů. Sklad bude teda extra jednoduchý, no. Dobrá místnost. Aspoň se zaplatila.
Tak nahoru teďko, nebo dolů. Dolů. Tam slot. Ale ta je rozsvícená sama, nebo není? Jo. No, dobrý, tak tam je to postav. Postavíme tam. Asi to jídlo, no. Potřebujeme povýšit všechny naše. Jsme asi slidodné jídla. Tak takhle to vypadá bezpečně. Jenom ze zhora případně může přijít nějaký přepad. Tak tam jde nahoru, no. Ten. Ale tady... Ty se můžu znamenat. Bezpečí skončilo. Ještě to dá je furt. Předmět. Zbraň. To už máme. No třeba lepší, něco má. Je ta nová. Stejný. Úplně stejná. No ano. Věc na prodej. Tak počkej. Tak. No, budeme vzít další, no. No. Ježišmarja, začalo, ne. Tak to můžeš taky přesunout někam blíž. Dej třeba. Ej, tam nechám. Ale taky tam taky. Tak budeš mít dál dvě černé místnosti případně a tam jenom jednu. Konec, jo. A zdá se to tam nahoře rozsvítit nějak. To bude tak k něčemu. Možná. Co to dělá? Ta. To vypnulo všechno. To rozsvít asi nahoře, ne? A jako co tam zastal? Je ten východ, tam se to jen dali postavit. A tam nahoře je co postav, ne? Je pěkná místnost na obranu, ale... No, jenom že co? Jenom že tam do ní nebudou chodit na stůl. Ne, něco odstav. Jako ať máme čas. Tak já vezmu průmysl. Odej, no. Tam to třeba na další tady. Tak tady. To tam. Postav tady nějaký smoking gun. Třeba tři. Nebo dvě. Dvě smoking gun, dvě ty standardní. Nebo tři ty standardní, nebo dvě standardní. Dvě standardní. Ještě máme jedno místo. Dvě místo. Tak dvě ještě jedno standardní. A vyrobí se to možná obrání i samo, ne? To tady nebudeme bránit. Z ty jedny místnosti toho tolik vyjít nemůže. Dobře. Zatím žalbu tady necháme. No, dobře, no, tak. Preventivně. No, kam teď? Mám bych tu žalobu radši dělat někam strategičtěji. No ale dobře, no, tak odebři. Tady jo. Průchod. Plonková místnost. Víš, já jsem něco. Kupni, hele. To je dobrý, to zvládne, to nech je. To bylo s přehledem. Myslíš, že by to zvládla, kdyby tu nebyla? Oh. A ona navíc vylepšuje, když tu stojí. Taky tam nech, no, ale by to ty ostatní zvládly. Který ostatní? Dávno už budou dvě místnosti tmavý, no dobře, tak to odepři vpravo, no. A když tady je Runcais? Nemám někde výzkumný krystal, asi ne, co? Ne. Nemáme. A odvíráme. Tady je výzkumný krystal. Víhne se něco? Nic. Tak co teď? Tohle to je o dvě, ne? O jedno. Kolik to jde, hej. Aspoň to bude dokončený. To tam. Nemůže nic otevřít, rozsvítit teda. To je špatný, no. No tak asi želba teda fakt bude to. Jdi k tomu, no tady, do týhle malý, no. A myslím, že tam zvládne samo, když tam je prostě pět bojových modulů na jednu místnost. Tak jdem dál. Uvidíme.
třeba dolů. Dolů, jo. Tak mají dlouhou cestu. To je tak dlouho. Tak bych ní. Doufám, že to není čí krystaly tohle. Hele, tamhle máme asi něco, něco se nám vlastně někde líhne. Kopni na mapu. Tam se vylíhlo na oběž, pustá. To nebo běží. Běží, ale ono se vylíhlo. To krystal. Tyhle dvě ke krystalu. Ale tohle vyrábí. No, ale to krystal. Jedna je tady. Zkoumáme na tomhle místě. No, přežili jsme, no. Jo, rozsvítit místnost. Rozsvít tu horní, ať tam ten, kde to musí postávat, furt někoho při místě. Nic, no. Taky už je možný eskort. Už dlouho, no. A třeba. Jedem. Golgi. To nevím. Tak jedem dál, Golgi. Mě najímat nebudem. A jdem dál. Myslím, že umře, až něco přepadne. Mistury. Kýstu pomocí. Tak to jde pro ten krystalový, krystalový barvan. No, jsme zvládli. Ještě přežil. Může rozsvítit místnost. Třeba tuhle. Tam je jeden pidi slot. Zavírám. Tady je konec, jo? Zajímavé. To se nám líbilo, to je asi tam, tak tam vběhni s tou rychlou. No jeden, jo tady taky, aha, dobrý. Tady se toho vylíhlo víc. Ty dva to zvládnou snad. Nebo nevím, no vidíme. Ale hele, něco letí. No, a kam to letí? Sem. To zabije tenhle. Zvládne room size. Tak fakt sem, jo, dobře. No, když tak zase vrátíme. Tohle běží dál, jo. Tak to prochází, až mi se nezabije. Dobrý, tak pošli tu rychlou na pomoc někam. Jde žalovo, když má žalovo. Typne. No tak jde ještě jedno život. A pokud se to tam točí, když je takhle složitý. A to je zdravý. A to je jídlo. Měl jít na to. Kde je kuchař? Proč nejdu na kuchaře? Nevím. Taky ještě radši vylečnu, no nevím, co to je. To nevím, co to je. Mám peníze, další nemáme. Tady už nic nejde. No, když mám tu velkou místnost, tak bych tam dal opevnit ní trochu. Tak můžeš postavit jednu smoking gun v tom průchodu, nebo nevím, no. Ničili nám to. Co? Tady byl zén. Průmysl. Tak, možná se ještě vyplatí. Jako tam okno. Nebo jídlo tu bylo. Nevím, dej průmysl. No, tak jdem dál. Počkej, jak jdem dál, nejde jen tak dál. Musíme něco, musíme mít plán. Tak postav jednu smoking gun. Tu rychlou dáme sem teda. No a tyhle dva necháme tady, tyhle brýděly. Kuchaře, no. Smokinga chceš sem? No. A tam nahoru taky. Tady je tý malý. Je to taková blbá krátká, myslím, že si tam tyhle stůry vůbec nepobydou mě. Tak odbírej. A tady je ten rekrut. Ten nám pomůže možná. Kolik vám? Hodně. Další.
kulomet jsme našli, no tak jedem. To Benta zvládne tady, když zprava je to lepší. Ale ty tam něco vylepšenýho. Ale dáme to taky rozbitý. Tady. Tady, tak jsme měli asi něco postavit, tam byl asi krystal, co? Tohle asi tam rozbije, tady rozbil výzkumný krystal. No, to se rád dělá, ty jich tam moc jich přišel. Měl jsem to postavit nějaký ten taktický. Měl to speciální. To zajímá. Tohle ještě tu druhou. Tohle, myslíš? Nevím, co to dělá. To je jaký. To je nebezpečný. To je rychlost. Co je tohle? To je taky nějaký takový záludný. Tyhle můžu dát jogu. Třeba. Tohle, že ten nic nemá. Jeden. To je zrovna jeden. To je právě. Jdou na moduly tyhle cty. To znamená, že nám rozbili tady moduly zase, co? Jeden. Zase tak na vysoký úrovni. Zase na vodu, to je po něm. Teď hledáme ten modul. Když je hum tady zaposlat, už nemá co vylepšovat. Rozbili tenhle modul, jdou na krystal. Všichni pošli sem. No, tak to mi přijde jako, že možná opravdu je čas odejít, protože naše moduly jsou tak nějak jako zdetivovaný. Nezbylo nám vůbec nic. Stavět další nemá cenu. Otvírat další dveře taky nemá cenu. Tak odejdeme. No, tak jdem. Radši rozbiju jednu nahoře nad tím místo tý napravo. To k nám nemají tak blízko. No, trošku jsme vydělali, no. Co máme peníze na další? Já bys to ještě dalo chvíli bránit, ale ty výnosy by nebyly nějak zářný. Nebuď homounek. Dobře, no. Tak jdem. Tam bylo takových peněz rozházených v těch místnostech, nebo co? Tak jsme to zvládli, no. Jsme na 11. podlaží, takže už tam zbývá jenom dvě. Tam držte palce. Jo, jo. 15 minut tam to tak bylo. Continue dialogue. No, to byl rychlý díl. Nic jí nepokouší sníst, není na to zvyklá. To je room size, ne? To říká želva, ne? No, to je jedno. Každopádně my se uvidíme zase příště. Jo. Ahoj. Mějte se.